CafeGeek, jsme Rožozo, vítám vás u dalšího videa. Máme tady další case opening. A můžeme se do toho pustit. OK. Dneska si asi otevřeme dvě casey lidi. Tak jo. Videa mluvit nebudu, protože jsem to nahrával o týden dřív. Tamto. Takže si užijte dneska asi dvojité case opening, no. Takže zavínám oči. OK, zase mi padla úplná blbost. To je jako v tom druhém case openingu, který uvidíte. Ale... No... Mám 4 dua, ale... No... Asi tady ty si vemu, čověče. Tak a pokud se vám case opening bude líbit, nezapomeňte dát like, odběr, komentář, se na vás těším u dalšího videa. Zatím skifikix, maržel, čest práci.